Takže zdravím všechny organismy, dneska jsem tady s tím inteligentem, pozdrav. Kdyby vás to zajímalo, Domaster 76, kdybyste mu chtěli dát odběr, tak nabíhejte na jeho kanál Domaster 76 a házejte mu odběry. A dneska budeme ztrácet nervy na Wingmanu. Jakou si dáme mapu? OK. Tak a teď budeme čekat. Co si myslíš o mém novém skinu na teroristy? Lepší než minulý. Díky, ale minulej byl základní. No, Hla... říkám lepší než minulý. No, ale minulej byl základní. No, tak... Ale minulej nebyl koupený, minulej byl základní, ty inteligente sežeru mikrofon. Klídeš, sorry, že ti tady se říkám, já radši jdu nikam. No, já taky. No nic. Zdravím. Já prostě zastavím někoho, mě mi to... Jak se má tvůj táta? Jsou u tebe, co? Jak se má tvůj táta? A co ti jdu vzat? Tvoje máma. Co ti jdu mý máme? Ne, do tvýho táty je mi tvoje máma. Co se jdu? Já si myslím, že jeho spoluhráč nedorazí. A teď to bude nekonečný. Au. Doma nepřichází. Dominik stále nepřichází, kdybyste se ptali. Chyba není ve vašem systému. Chyba je u nás. Dominik stále nepřichází. Vojta stále vraždí. Mám takový problém. Dominik stále nepřichází a hra začíná. Pomoc. Co si myslíte? Já vám ho pak ukážu, mám nový skin na novu. Dominiko! Jsi tady? Jasně, já jsem tady. Jo, ty jsi tady byl celou dobu, ty jsi to jenom skrýval, že jo? Ne, mě volá táta. Já se ještě nevím. Jo, tam týpaček! Začeme! Hezkými! Nestřílíš! Co si myslíte o mém novém skinu na novu? Je i se statrakem, už jsem na něj dal 104 kilů. Jo a nevšimejte si toho name tagu. Tady ta zbraň má name tag tvoje máma. Já mám novu docela rád, ona je hodně underrated, co přijde. Jo, dobře ty! Je, sorry! Já nechtěl! Střelím do tebe taky, jo? Jestli jo, tak já střelím do tvýho táty. Co urážíš mého tátu? Já ho neurážím, já jenom říkám, co se stane, když sežeru mikrofon. Proč ten mikrofon tak chutná? Taky ti chutná mikrofon, Dominiku? Mě chutná zase japonský mikrofon. Já jsem to tam neházel, já ani nechtěl flashbang. Dobře ty, nám to nějak jde? Já tam nemůžu ale mířit. Nelži. Já hraju bez míření. No jasně. Tak jo, tak mi nevěř, ale až uvidíš,
chlapeček. Ten je unranked, ten ani nemá rank. A můj skin vypadá takhle. Jo, jinak mám nový skin na... Jo, to už mám vlastně ukazoval, já jsem úplně blbej. Bacha, tě netrefím do hlavy. Co tam dělají? Oni tam čekají dole. Co to je prostě tady to? Ne, oni šli Bčkem, co? Já jsem si ubral půlku životů. Zachráním tvůj Scar. Ale ten... Víš co, asi ten Scar nechám, ty na něj určitě máš prachy. Nemám. OK, tak tady máš. Ne, kecám, mám. Hej, tak já jsem ti hodil... Moc zlý Dominik. Tak jo, tak budu zlej. Ne, nebuď zlej. Já teda nebudu hrát. Říkám, nebuď zlej. Buď hodný chlapeček. Je tam, říkám, že tam, pokud zamřeš kvůli mým ranám, tak tě normálně kurvu. Protože si za to budeš mostit. Počkej, teď já se soustředím se Zeusem. No tak to se teda soustředíš. Naběhněte. Jsem se ho lekl. Já jsem věděl, že přijde. To je třeba takovej úplně... Hej, a neber Scar laskavě, neber Scar. Nebo já mám namířenou na tvůj hlavu AVPčkem. Dobrý. Díky. Hej, čupneš si, pls. Nebo čupni, vylez nahoru. Jako já budu mířem na nohy a pak je sestřelím. Tak ne. Jsou vevnitř, Dominiku? Nevidíme. Tak počkej, tak pojď sem. Tak půjdou na B. Nebo na A? Jo, teď to je Bčko, že jo? Je tady! Je tady! Pojď! Jo, dobrý, já jsem mu dal headku. Počkej, on si zabil spoluhráče. Jo, mám zabil spoluhráče. A kde? Na začátku. Jsou takový imbecilové. Nebo se ten... Mám takový menší pocit, že teď se pojede jenom dokážu. Já taky. Housing flashbang. Hej! Já ani nebudu shiftovat. Já jsem mu chtěl dát fake defuse, ale on mě ani nestihl pustit to tlačítko, jsem nestihl. Koukejte. Ten Dominik a já prostě. Já jsem úplně nejlepší v tom skinu, sledujte. Tak ty jako flexíš, jo? Jestli do mě střelíš, tak dostaneš mezi oči. Let's go! Je, hele, to byla moje hláška. Co? Vůbec nic.
Já beru kalikamo. XMku. Prodávám svůj zbraň a si koupit vesku. Jo a lidi, později v tomhle videu bude giveaway. Budu rozdávat skiny, jo? Tak se na to počkejte. A dáš mě taky? Jsem říkám, ano. Tak nedám. Vlastně Bacha, víš kde, to musíš vědět. Jo, jenom abyste věděli, fakt nemám připojený mikrák k Dominikovi. Náš setup je doslova to, že mi visí mobil na krku a volám s Dominikem. On má síry, normálně se nechce prozradit. Dobře, to je moje blokáda. Vem jí, dobrý. Tady máš zbraň. Ji nepotřebuji, já si beru AKčko, klidně si nech. No, protože je dražší než ta tvoje. Takže si můžeš nechat. Mně se teda myslíš si, že oni jsou troubové, nebo že nejsou troubové? No tak hlavně to jsou a stojí to. Jak to viděl? Takže ještě na zabil, tak vidíš. Dobře jo! Nejlepší jsem! Já udělám z tohohle videa clickbait a nazvu to Ztrácíme nervy na Wingmanu. Hej, takže jako GG. A jestli by vás to bavilo, tak můžeme s Dominikem klidně natočit ještě nějaký další video, samozřejmě. Budeme hrát dál, nebo skončíme. Takže bych to řekl tak, jakože loučím se všemi organismy a nashledanou.